Jmenuji se Jana Uhýrková, pocházím z Uherské Bytýšky, kde pracuji v místní školce jako učitelka. Všechny děti mi drží pěstě, abych vyhrála, proto bych je nerada zklamala. S přítelem jsme se poznali na vinařské akci, oba máme rádi víno a do souboje nevěst jsem šla hlavně proto, abych někomu pomohla. Pokud byste i vy rádi někomu pomohli a souhlasíte se mnou, prosím, zašlete SMS ve tvaru 903 33 20 nevěsta mezera 5.